Ticho! Ano, stačí. Říkal jsi na 3 akordy. Ticho! Klidu! Kurva, koukta! Prosíme diváků, aby drželi píču. Držte píče. Držte piče. Ticho! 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 Dobré, můžeme. Chtějí vás chtěl přivítat na dnešním koncertě, tady mistra Vasila. Zahraje vám 2 skladby ze 3 akordů. A potom na záchodovou trubku a zapiskám. Nyní pojďme. Teď. To dojebal. Pojď! Benza! Dobré, stačilo. A druhá? Benza, ty jsi bojský, jsi nejlepší. Super. Ukaž kozy! A druhou písničku tady pro pana, pro červené. Za červené teda. Máš to tak krásný. Dej to. Jo. Na ty vlasy jsou hodně podobný. Je to tam. Je to pičo.